Děkuji programu Starter za to, že jsem si mohla pořídit takzvané srdce do zubní ordinace a díky tomu mi funguje zubní souprava. Přeju hlavně hodně štěstí a spokojených klientů, jako jsem já. Děkuji celému týmu Voli, která mě podpořila a věřila v to, v ten můj projekt. Protože to bylo pro mě taky velice důležité, ta psychická podpora, že mi někdo dává tolik peněz, abych se mohla realizovat. Takže děkuji moc. Každý, kdo sní a kdo chce fungovat jako samostatná jednotka, tak program Starter je super. A tedy ten podporat velký mi moc pomohl. A to já moc děkuji. Já bych chtěla nadačním fondu za to poděkovat a popřát mu k těm 20 nám, že nejmenej a nejméně dalších 20, nejlépe dalších 100.